Dokud neudělám tadyhle s tou hru. Wow. Dokud neudělám tuhle tu mapu, tak jsem sračka. Nezasloužím si nic. Bariku, díky za 11 měsíců, už Denise ne, děkuju. Aralate, děkuju za 11 měsíců. Pokud neděláš sikry, jak jsi sračka, satane drží. 6000 smrtí zatím. Já mám 10, jsem mám skoro 11 hodin na této píčovině. Já skončil tady? Já skončil tady. Počkej, já mám vlastně triple jump, že jo? Tady je jeden Ugandan, tady je druhý Ugandan. Tohle je mrtka. Já už vím, proč jsem tady skončil. Dobrý. Tam je ještě jeden, kurva, fix mě už teď bolí ruka. Oh baby! It's triple, do it daddy. Kurva, tohle je těžký jak prase. Ale ne, nemá, tam nahoře už je safe. Opatrně. Hej, tady nejde prostě udělat menší jump. Tam nejde udělat menší jump. Je od poky malo vyzerať takto. Jo, teď zrovna do té Baby Rage části to řeknu. Kur... V pohodě, jenom se vyhní těm gachi gazmům. Jedna, dva, tři. Píča, špatný timing. Jedna, dva, tři. Ty, jedna, dva, tři. Opatrně. Kámo, jak to mám triggernout? Aby mě nezabil ten Uganda. Jedna, dva, tři. Mám ho? Tak pojď! Sefi, díky za 27 měsíců. Tier 3 saba. Sorene, díky za 100. Steel Boys, díky za 30. Aralate, díky za 11. Nemůžu klikat na žádný odkaz, jinak to crashne hru. Teďko potřebuju skočit. Semle, přesně semle. A pak tady nahoru, a pak úplně nahoru. Hej, je tam vůbec místo? Tam nahoře se nesmí zastavit. Čet, jde sem vůbec skočit? Ono to vypadá, že tam je dost místa, co když to je bait. Satane, pomoc mi. Jo, jde? OK. Píča. 1, 2, 3, 0, 6. To je mrtka ten Ugandan. Ne kvůli tomu, že je Ugandan, nikdy bych neurazil národnost, to je jasné. 1, 2, 3, píča, mrtka, skurvy si. 1, 2, 3. NIM HS proudly presents. 1, 2, 3. Hello Twitch chat. Mám to. Did you guys know that Forsen loves stereo effects? Pičo! Follow the snow chugger. Chat už to dohrál Forsen, vlastně už to dohrál dávno, jo. Jedničku nedohrál, ale dvojku dohrál, to je zajímavý. Se buď zlepšil, nebo má prostě lepší nervy po Valorantu asi. 1, 2, 3. Pičo!
game. My greetings. Force and chat is listening. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin. Do you have a Hearthstone? Daddy tells you all the plays and then he does. Yeah. Oh my god, you're so lucky. My greeting. 1-2. 1-2. Hej, běž do pí... Kurva, Kubíček hodil 20. 20 bitů, čím se stává top donátorem dnešního streamu. Děkuju moc, Kubíčku. Si to dám. Let's go, chat. Mám to. Co mi to vzalo zase double jump? Co to zase je za sračku? Jak to mám jako jumpnu? Tohle nejde ani, když udělám ten nejmenší jump. Chat spam 30%. Hej, tohle nejde. Aha, jde. To je sračka, ty kokot. Dávat ty spajky před nejužší průskok. Chat, vy nemáte vůbec tušení. Jediný, kdo v chatu má tušení, je Satan. Je to skočit takhle? Jo, jde. Bam, boom, bam. Tohle vypadá docela easy. Tamhle, save, ok. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog chant when it's centered. Pojď. Hej kámo, já to nemám vůbec v prstech, jak jsem to nehrál dva dny. Proč jsem hrál ten zasraný Mortal Shell? Jimmy, díky za gifty, celá pro hodné holoubě, Rany Parvamaty, díky za 27 měsíců. Kubíček, díky za 2000 bitů, Metro Foxine, díky za 4 měsíce a Sefi, díky ještě jednou za 27 měsíců v kuse. Ale nevadí, čet, tohle je finální lokace. Už se blížím k Solgrinovi. Satane, kolik mi chybí ještě obrazovek do Solgrina? Ča. Never lucky, baby rich. Never lucky. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin. Hej, tohle je mrtka, tohle v šoupání. Nevím, já si to nepamatuju, ale ještě ti chybí tadle a ještě jedna. Jenom dvě obrazovky, chat, pak chomp. Tak to dohrávám dnes. Tady bude někde Ugandan. Ne? Myslím, že tady není. Ty skurvená kryso! Hey, shit in my ass.
thank memes, bro. Well met. Tuck Trump. What the fuck is this? Boy next door. Seriózně, doufám, že se u tady u Force and Buy bavíte, protože to je jediný, na čem záleží u tady z té hry. To je jediný, na čem záleží u tady z té hry. Nic jiného prostě tady nejde z toho dělat. Nemám nic jiného. Kappa. Hey. NIM HS proudly presents Radio Kappa. To je perfektní pixel perfect jump. Já vím, jak moc rádi máte toto slovní spojení ode mě, pixel perfect. Že, chat? Snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type hog champ when it's centered. The pleasure is not. Do it, Dad. Good game. My greetings. Kam se dneska klepou prsty úplně. Oh my god, Force is just miss lethal. Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin? Kevin? Do you have a Hearthstone code, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays to make, doesn't he? Yeah. Kubiček udělal všech 5, Gifty Sabu, Kubiček je doslova sponzorem dnešního streamu a mojí mentální síly. Děkuju, bráško. Penny kartička, 3 měsíce a Luigi. 2 roky. 2 damn years. Kámo. Jsi nedal panáčka, že si klepou prsty? Stefane, mám takový pocit, že tě asi odmoduju a pošlu k opatovi. A dost. Twitch.tv/opat04. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Force and Love Stereo bingo, effects on bingo. Music? Follow the snow chugger. Nice. Clap your hands to the side. Nice. Type pop nice. Champ when it's centered. Nice. Hey, tohle je tak těsný, kurva! Přísám bohu, tohle je těsnější než 2500 bitů od Vaderoviče. Děkuju, bráško. Děkuju za další bitíc.
good game. My greetings. Oh my god, Forrest just missed lethal. Never lucky, baby Rage. Baby Rage. Tohle je těsnější než první koníčka, co jsem měl! Kevin. Kevin. You have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays to make, doesn't he? Yeah. Oh my god, you're so lucky. My greeting. Good game. Radio Kappa. Pojď. Čekaj, vidíš se na moje ruce. Pít se, a já s tím nic, kámo, já s tím nic nedělám. Já normálně ani nehnu rukou. Já doslova nehejbám žádným svalem. AIDS playlist. Thank memes, bro. Well met. Tuck from. What? The boss is this? Boy next door. Chat. To je stařecký trest? To není stařecký trest. To je prostě ruka, když už jsem dlouho nekumoval. Musí asi pustit Alize, než budu pokračovat. Chimichanga! 06. To bylo těsnější než Patrikov kraťasy na Madmou Party. Oh, a ty byli ale těsný. Ty byli těsný, panečku. Kdo tady dneska furt dropuje ty bity? Kubíček hodil 3000 bit. Koko, to je $30. NimHS proudly presents. Silvíku, díky za půl roku. Sorry, není díky za 50. Hello Twitch chat. Did you guys know the Forsen Love stereo effects on Kevin's music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing it. Type pog champ when it's sent. Kurva, já jsem absolutně nevybouřený, když je poky už 2 týdny offline! Chat, co mám teď jakožto, co mám jako single bílý muž teď dělat na Twitchi, když příští týden Kleina bude mít dovolenou, Poky má furt dovolenou, doslova žádný ženy nezůstanou na této té platformě, mně zbyde jenom nekopara. Asi se budu dívat na Too Hot to Handle na Netflixu z čistý zoufalosti. Never lucky, baby Rage. Baby Rage. Never lucky. Baby Rage. Yes! You have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays to make, doesn't he? Yeah. Speedy yes, díky za stovečku, děkuju. Hej, co to je? To si děláš prdel, ne? Jsou mačal. Good game. Radio Kappa. Kurva, to je na píču. Tak blízko jsem byl, ty píč! Mou dík za 20 měsíců.
Hosty Vyčáku, díky za 200 bitů. AIDS, shit in my ass. Thank memes, bro. Dank memes, partnere. Toxic check. Boy next door. Chat spam 30%. Oh. Nemůžeme vidět, protože tam je webka. Jo, sorry. You're punished. Oh my god. Look at his face. Oh my god. Kámo, to tričko už začíná fakt smrdět, jako mám tady jeden. Máš, to není tak zlý. NMHS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Okay. Hog champ when it's centered. The pleasure is mine. Solter je tady. O můj bože, chat, to je legendární tvůrce videí jako Helmův pleb nebo Cordusův útěk z Byronetu. Kalu, děkuju za nový osoba, vítej tady, děkuju. Vítej tu. Chat, tohle musí být pixel perfect jump. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin. Já musím prdět, musí to být 3 pixel jumpy po sobě. Yeah. Tady Vojto, možná to pomůže, dráha SMS rovná se M, počast ST rovná se S, v rychlosti je VM, SV rovná se S, hmotnost MAIM rovná se M, sila tm gravitační FG rovná se F rovná se zrýchleně RIM, S2G rovná se 10 M, KG. Skvělý. Good game. Radio Kappa. Kurva! Velice funny, že? Devs? Já jsem debil, já to mohl mít, já jsem se jenom podrazil špatně, já jsem retardovaný. Boy next door. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Chat. Dneska to skončím. Buď Forsen baje, nebo sám sebe. Jedno z toho. Zkus, já nevím, promýšlet ty skoky, ano. Já jsem god gamer. Forsen boys. 06. Forsen boys. 06. Kappa. Ty vole. Počkej, vypadá celá easy ty vole, ale ty skoky dál. Vojto, konec tě nebudu rozmluvat, ale prosím, odkaž vše někomu rozumnému, třeba mě. Okay, tak ještě dvě obrazovky. Oh, satane, ty mě tráš, prdel. Já to věděl, že se to vysune. Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. Zales. The pleasure is mine. Yes!
Co to je, kurva? Aha. 1, 2. 3. Jo, ok, chápu. 1, 2. Bitch. 1, 2. Bitch. No, já mám to. Co to je? Já jsem tam skoro byl. You have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays to make, doesn't he? Yeah. Oh my god. Já už fakt chci hrát i relaxační hry, kámo. Chci hrát klidný videohry. Já už chci hrát Mass Effect Remaster. 10 streamů klidu. Good game. Jak jsem to předtím proskočil. Čau Vojto, teď jsem přišel z párty a nějak jsem se opil s kámoškou, ano, rozdali jsme si to na záchodech a udělal nice. Se do ní a ona řekla, že nebere prášky, no, ráno budu v píči, máte s těmahle věcma zkušenosti, nebo ty Vojto, uklidní mě. Budu mít dalšího saba, dík. Ale mám s tím zkušenosti, úplně jednoduchý. Kdo neumí vyndávat, ten musí platit alimenty. Hello, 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 hello. Well met. Tuck from. What? The fuck is this? Boy next door. Chat spam 30%. Come on, let's go. Musíš prostě ejaculate and evacuate. Bust a nut and leave a hut. Come and run. 06. Forsen boys. Come in her ass and then hit the gas. Vojto, měl bys jet na dovolenou do Himalájí s Michalem rozvinout svůj klid ex. Mám takový pocit, že... Nice, ok. Přemýšlej, ty kriple! NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. When I was a little boy, next door. On the neighbor, well met. And I can still remember. The pleasure is mine. The sound of fire. Tak pořád ještě dvě. Breathe the seed, then need for speed. Breathe the seed and then need for speed. Specimen. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow. Já jsem debil. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. Co tam si jen stáhl save s bossem? Já vím, že jo. On je lhář pojebaný. Klasický prostě slovenský lhář, jak Babiš. Kevin, you have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays to make. Yeah. Oh my god, you're...
My greeting. Tahle obrazovka je nejtěžší z normální hry. Tahle, když vypadá blízky, to tady to mléčný, vole. Však je to lehké? Jasně, drž píču. Vojto, proč se u tak skvělé videohry vztekáš? Já mám fakt nádor na konečníku. Čo, to nehrá? Chlapec vedlejších dveří. Připrav si prdel, až se ten level upraví po checkpointu. Nevěřím. 06. Použij Alt F4, aby ses automaticky dostal k finálnímu bossovi Forsen CD. To bylo cool, kdyby si tady měl třeba cheat kód, který by aktivoval secret dog bosse. Kubičku, děkuju za prodloužení sama. MHS proudly presents Radio Kappa. Kurva, fucking my. Did you guys know that Forsen Love Stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type Hog Champ when it's centered. Ja to jebu. The pleasure is mine. A nic toho začne. Vole. Spojím si na Jump Kinga, tohle je nic. To bych neřekl, no. Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin. Did you have a hearthstone? Kevin, did you tell Píčo, ale tak co ještě udělám? Kámo, já se ani nedostanu už těm gači zase. Běž do píči. Ro! Radio Kappa. Nice. Mama. Jak tam mám jako vyskočit, ty kokot? Doslova stačí skákat jako Owen skákal na Abby a dáš to. Chat, co jsem říkal o The Last of Us 2? Přátelské připomenutí, za hodinu je půlnoc a měl by si objednat jídlo a pí poradne tekutin, eb si hydratován. Dobře.
let's go, let's go. Don't get punished. Nech mě už dojít k tomu če... Ty mrtko. Oh my god. Punish! Hej, můžeš mi říct, jak to mám jako udělat? To je píčovina. Vojto, nevím, jestli to víš, ale musíš se vyhýbat těm spajkům. Nevím, jestli to víš, ale... Mně je to úplně jedno. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type Pog Champ when it's centered. The pleasure is mine. I want to be a big shot. I'm learning how to play the game. And it won't be long now. Oh, all the people know my name. Do it, Dad. Well met. Good game. My greetings. Oh my god, Forsen just missed me. Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Nikdy nešťastný. Kevin. You have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the players. Vojto, chci ti jen poděkovat za včerejší zážitek. Ještě teď mě bolí prdel o kajč. Já musím skočit zpátky dolů, ne? My greetings. Čet, já jsem neměl s nikým anální sex včera. Good game. Radio Kappa. Ale píčo! Jak to... já... jak to mám tady proskočit? Explain? Mrtka. Doslova jakýkoliv Aziat by to doskákal při čekání na rank. Jo, jo, já vím, kurva. Podle playthrough je tohle předposlední obrazovka hry. Oh, oh, yes! Chat, předposlední obrazovka hry. Brzo budu volný. Hej, jak ta... jak tam mám vyskákat? Hej, může mi někdo říct, jak mám skočit tam doleva, když mám jenom dva skoky? Já to nechápu. Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands. Prostě vyskočil lololol. Type Pog Champ when it's centered. Hail to the champ. Hail to the king. The pleasure is mine.
and I'm not to play the game. And it won't be long now. Kurva, já si snad koupím VR-ko, abych šel šukat nějaký anime waifus jako Sora Popin, abych relaxoval po streamu. Kevin, you have a Hearthstone code, don't you? Kevin's the dad who tells you all the plays and makes up. Yeah. Tak pojď. Oh, hej, to nejde! Já, čet, já to nechápu. Hej, můžeš mi říct. Good game. A dost, kde je ten playthrough? Já se potřebuji vidět, jak se dělá tenhle skok. My name is Ambassador Force. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog chant when it's centered. And I can't remember. The pleasure is mine. The sound of fire. I want to be a big shot. I'm not enough to play the game. And it won't be long now. Oh, baby, you're terrible. Do it, Dad. Listen to the champion. Well met. And I always wonder how far. My greeting. Listen to the champion. Hey, fuck, pichovina. Oh my god, Forrest is just mislead. Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Ok, tady, chat, tady. Musíte udělat skok, abyste se nesekli o tom. Musíte si udělat skok sem a tady odsud jump sem. Ale to nejde, ty kokot! Tak ale už co mám dělat, mařeno? Kurva, dělám dvanáctky do prdele, pivínka kupuju, fandím Spartičce a oni to nemůžou vyhrát. Tak co je za problém? Good game. Radio Kappa. Hej. Já to nedokážu. U tohle z toho streamu se skvěle pracuje. Asi jako když jsi měl otevřený hardcore porno. Na ser mi důby! Chat spam 30%. Come on, let's go. Let's. You're punished. Oh my god. Get on his face. Oh my god. Punish. Go.
Já nevím, já tam nedokážu vyskočit, že ten jump je prostě tak close. Já nevyskočím tak vysoko, já nemám, já mám kuřecí nohy. To nejde. Já se snažím, ale nejde to. Teď jsem to mohl mít. No já jsem blbá píč. Okej. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forcing Love Stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type Pog Champ when it's centered. The pleasure is gone. Kurva jedna posraná. Good game. My greetings. Oh, to jistě. Nechci radit, ale mám pocit, že to máš přeskákat kapa. A dost. Dávám minimální donate na $5,000. My greeting. Good game. Hey, fuck. Co je špatně? Chat, let's go. Naprosto jednoduchá videohra. Co mám jako udělat teď? Bráško, doslova stačí to jen přeskákat S. Viděl jsi video na YouTube s názvem Agraeus Monika Official Song? Ne, nezapínej novou hru do píči. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know? Ahoj Twitch chaté. Stereo effects on cancer music. Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type Pog Champ when it's centered. Mrtka. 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 Raz, dva. Yes! Mildness level. Pepela. Good game.
Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin? Who's Kevin? Do you have a Hearthstone cook, don't you? Kevin's dad who tells you all the plays to make, doesn't he? Yeah. Jak to mám triggernout? Jebetý hře? To nej... Abu... Já nemůžu přeskočit, já se pak nevrátím už. To nejde. Hej, jebe. To je fake Austin? No tak to není, no. Shit in my ass. Thank names, bro. Hello. Well met. Tuck from. What? The fuck is this? Boy next door. Chat spam 30%. Hulk, Come on. Let's go. Oh, mám to. You're punished. Oh my god. Bitch! Oh my god. Punish! Zero six. Forsen boys. Tohle je tak na hovno skok. Mal dnes level pepela. To nejde přeskočit do prdele. Tam malá dík za gifty, třeba děkuju. Děkuji. Čeká. OK, 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Hello Twitch chat. 1 2 3. Ten Spike se u toho save úplně k tobě? Ne, nepůjde. Jenom bejtíš, co to ne. Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. Ka, tohle je tak kurevský těžký. The pleasure is mine. 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1
Skok daleký je jednou ze sportovních disciplín řazených do lehké atletiky, jeho cílem je překonání co největší horizontální vzdálenosti jediným skokem. 1, 2, 3. Tyhle, tady to vylákání Ugandana je tak těžký. Prostě nech se vylíst. Good game. Radio Kappa. Mě jebne. Klikni na ten spike před ním, ale já nemám tu abilitu, aby jsem mazal nějaký spiky.
Thank memes, bro. Well met. Tuck front. Takhle ho smažu. Bum, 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 bum. What the fuck is this? Boy next door. Chat spent 30%. Four some boys. Tohle nejde proskočit to poslední. Ty musíš být. Ty vole. Já jsem tak nasraný, já už se těším na toho bose, ale zároveň tahle cesta je docela rakovinka, no. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. Next door. Well met. And I can still remember the pressure is mine. Tohle už bylo ono. Jedna, dva a pak ještě musím nechat třetí na ten spike dole, ne? Good game. My greetings. Jedna, dva. Počkej. Já budu potřebovat ještě ten třetí skok tady na tenhle spike, co vyjede. Takže já musím skočit už semhle a odsud udělat ten minijump. A pak udělat třetí tady, protože takhle bych to stejně posral. Já celou dobu dělám blbě, aby mě to zabilo. My greeting. Good game. Radio Kappa. Ty vole, tohle přistání. Aha. Chat spent 30%. Come on, let's go. Tady přeskočím tadyhle tu díru, kámo. Proč tam musí být zase ten spike z vrchu? Zasranej spike. 06. Forsen boys. 06. Forsen. Well met. Forsen boys. 06. Kappa. Chat, já nevím, no. Jestli se dostanu k tomu bossovi. Co když se tam nedostanu, chat? Co když jsem příliš slabý na to, abych se tam dostal? NIM HS proudly presents Radio Kappa.
Co když tam nedostanu jako do Goldu v League of Legends chat, budete mě mít ještě vůbec rádi? Budete se mi moc podívat do očí, bez toho, abyste se rozesmáli. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. Teď jsem to skoro měl. The pleasure is mine. I want to be a big shot. I'm not enough to play the game. And it won't be long now. Oh, baby, you're beautiful. Do it, Dad. Ty, kuk, tohle je strašný. Jedna, dva, tři, jedna, dva, tři. Baby rage, never lucky, baby rage. Ty čo, proč to dělají tak zbytečně těžký, furt kurva ty průskoky. Hej kámo, pohu ne, tohle nejde přeskočit, já si sám bohu. Garzo! Raul! Garzo, hodím novýho sova, děkuju moc, Garzo. Jedna, dva, tři. Hej, pěš už fakt do prdele, to je tak rychlý, kámo. Hlavně to má 30 fps, tam nejde poznat ten Pixel Perfect Jumper, než se naděješ, tak jsi mrtvej. Chat, na téhle hře nestrávím více jak 15 hodin. Na to si vážím svýho života moc. Odmítám na téhle hře mít playtime větší jak 15 hodin. Sima jsem si, že nehraje z Diablovky, má to nějaký divoc, je to nudné pro tebe nebo pro publikum? Diablovky jsou nudný na sledování. To baví jenom toho člověka, který lootuje, ne lidi, co se na to dívají. To je možná tak nějaký relaxační pocket stream, no. Hej, jak mám tohle, kurva, proskočit! A dost, já se jdu podívat, kámo, jak se to skáče, to jsou taky mrtky. Tyhle ty jumpy mě absolutně vysírají.